tak bylo to pro mě překvapení. Vlastně já v takovýhle pořadech jsem ještě nikdy nebyl, ale pak po nějaký úvaze, tak jsem na to k tomu svolil a je to zase nová zkušenost pro mě, tak jsem o to zvědavý, jak to dopadne. Tak doufám, že se to bude točit okolo fotbalu, ale uvidíme, no, zatím představu nemám a nechám se překvapit. No já zatím ne, musím říct, že zatím je to takový pohodový, takže a já teďka musím říct, že poslední dobou pořád někde něco natáčím, takže ta tréma zatím není a uvidíme, až se to spustí.